Vyraziť na chatu, cestovať k nej zo pár hodín a potom ju ešte nejaký čas ladiť do izbovej teploty asi nechce veľa ľudí. Aj keď je kúrenie drevom istou romantikou, pocit pohodlia býva zväčša silnejší. Odborníci z Thermocontrol sa preto rozhodli pomáhať ľuďom s tým, aby sa o svoje objekty dokázali starať aj na diaľku. A nemusí to byť len víkendová chata, ale aj denne obývaná domácnosť. Žijeme v digitální době, které nám právě technologie mají zjednodušit život. Chceme je mít k dispozici téměř kdekoliv a také přehled o tom, co se s nimi děje. No a tím centrálním ovladačem je v tomto směru mobilní telefon. Proto jsme se i my rozhodli přinést lidem řešení, díky kterému můžou věci ve svých nehnutelnostech řídit tak, jako kdyby tam právě byli, i když jsou od objektu vzdálení.